Dobré ráno. Pokračujeme v sérii kázání s názvem Směle ke svatému Bohu. A začnu takovým intrem tady, které nebude tak úplně z Bible. Bude spíš z neurologie, nebo neuropsychologie, nebo já nevím čeho. Takže proto budu sedět tady, abych neposklonil kazatelnu jiným oborem. Ne, začnu tady. Chci začít textem z Žalmu 139, 14. verš, který jsem tak v posledních týdnech se mi vracel zpátky. Takže Žalm 139, 14. Tobě vzdávám chválu za činy, jenž budí bázeň. Podivuhodně jsem utvořen. Obdivuhodné jsou tvé skutky, toho jsem si plně vědom. A zarezonovalo mi to slovo vědom. Jsem si vědom toho, jak podivuhodně jsem stvořen? A čím víc si jsem vědom toho, jak jsem stvořen a jak vy jste stvořeni, jak jsou lidé stvořeni, tím je Bůh slavnější a krásnější. Tedy tobě vzdávám chválu za čin, jenž budí bázeň. Podivuhodně jsem stvořen, obdivuhodné jsou tvé skutky, toho jsem si plně vědom. V posledních týdnech mě fascinoval mozek, možná už v měsících. A nějak jsem se k tomu dostal, už ani nevím pořádně jak, přes co, ale tak jsem si poslouchal nějaké přednášky, četl jsem si nějaké články, knížky o mozku. Zjistil jsem, že vývoj v tomto oboru se za posledních 10 let, co už nejsem pořádně ve škole a neučím se tady v této oblasti něco, tak se posunul strašně dopředu. A za posledních 20 let prostě se věda v této oblasti moc posunula. A mozek je zatím asi takovým jako nejlepším jednolitým strojem, který Pán Bůh vytvořil. To je naprosto fascinující. Možná, že toho víme víc o obloze a o tom, jak vypadá povrch Marsu, než o tom, jak funguje náš mozek. Docela zajímavé. A někde je v něm zakotvena naše osobnost, někde se v něm pohybuje naše vědomí. A poprosím Jirku, jestli mi dvakrát klikne. Jenom můžete podívat, tak tady máme mozek. A o mozku tedy toho moc nevíme a teprve v posledních letech má lidstvo nástroje na to, jak ho zkoumat, nejenom když už jako nefunguje a je mrtvý, ale když funguje, když se člověk na něco dívá, tak se dá zkoumat, která část mozku se aktivizuje. A dělá se na to spoustu a spoustu výzkumu. A takže je to jedna z takových velmi progresivních oblastí. A jedna z věcí, kterou zjistili vědci, je, že se mozek mění a že se přizpůsobuje svému okolí. Že ho v podstatě utváří to, čím se ten mozek nechává obklopovat, tedy to, čím žijí, to, čím já se nechávám obklopovat. Říkáme tomu, že mozek je plastický. A ne po celý život stejně, ale rozhodně víc, než se myslelo před 50 lety. A v dětství se mění celý mozek a to dítě to moc neovlivní, protože je prostě dáno do prostředí, které ho určuje. Když má naplněné potřeby, když má blízké vztahy, když má věci, tak prostě ten mozek se vyvíjí nějak, jakoby, nějakým směrem. A to dítě to moc neovlivní. V dospívání se mění především tady tato část mozku, úplně vepředu, zase to prochází celou rekonstrukcí. Kdo o tom chcete vědět víc v pátek, tak o tom budu povídat webinárně Kaštánek. Takže teenagery a jejich rekonstrukci mozku dneska necháme. Dospívající už mnohem víc ovlivní svými rozhodnutími to, na co se dívá, to, kde žije, v jakém prostředí je, tak mnohem víc ovlivňuje to, jaký vlastně jednou bude, jak se vytvoří jeho vlastní mozek. A potom v dospělosti a stáří, tak se mění především části, které souvisí s pamětí, schopností učit se novým dovednostem. Třeba hudebníci, tady Luboš, Káťa určitě, Maruška, další, mají mnohem větší část mozku jednu. A není to tak, že by proto byli tak dobří hudebníci, ale protože trénují a posilují určité spoje v mozku. S věkem, to asi všichni víme, že mozkové buňky pomalu upadají, je jich méně a méně. Zpomaluje se přenos, tedy bystrost, inteligence, schopnost si věci zapamatovat. U někoho hůř, u někoho lépe. Ten, kdo pije hodně alkoholu, tak si tam ty buňky ničí po tisících.
což jako v tom počtu za stolik není, ale po letech se to projeví. Je zajímavé, že dokonce do zralé dospělosti, to jsou jedny z největších novinek na tomto poli, dokonce do zralé dospělosti může člověk, může ten mozek se zároveň obnovovat, můžou tam vznikat nové buňky, dokonce i nové buňky, což je úplně jako, to se vůbec ani nepředpokládalo. Počítal se, že nervová buňka je buňka, která prostě se narodí a pak vydrží celý život a když umře, tak už umře. Tedy náš mozek a někde v tom i to, kým jsme, a teďka nechci naši osobnost a nás samotné redukovat jenom na mozek, ale jsme s ním nějak jako minimálně spjati, ani vlastně nevíme pořádně jak, tak ten mozek je utvářen a tedy my jsme utvářeni tím, co nás obklopuje. Takže to se dozvěděli vědci za poslední roky. Ale v Bibli to už čteme od úplného začátku. Jsme stvořeni jako obraz Boží. Nejenom jako statický obraz, portrét, který se nemění. Představte si, že člověk je jako hmota. Můžete si představit ten mozek, anebo celého člověka, celý já, celá moje identita. Jsem hmota, která je ve svém jádru, ve své podstatě se odráží to, před čím stojí, na co se dívá, k čemu upírá svůj zrak. Proto Mojžíš byl jiný, proto zářil, protože byl blízko Pánu Bohu. Tak ho to proměnilo. Jsme tedy měnícím se obrazem, nebo možná odrazem Boha. Tak, pojďme. To bylo intro, pojďme ke kázání. Klademe si otázku, jakým způsobem směle přistupovat k Bohu. Je to otázka, která, a můžeme říct, že tak směřuje k jakési zralé teologii, k víře, která nepraskne, když se na ní zavěsím, nevyvrátí se, když se o ní opřu v chvílích krizí, nevrazí mi kudlu dozad, když to budu nejméně čekat. Je to víra, která chápe, že mohu kdykoliv směle k Pánu Bohu přistoupit, uprostřed krizí, způsobených mým hříchem, protože můj hřích je odpuštěn. Dokonce uprostřed krizí, které jsou dány mým utrpením, protože Bůh je v tom utrpení namočen se mnou. Ve chvíli, kdy neprosperuji, protože právě v mé slabosti, v dnešní mé nemoci, se chce projevit Bůh svou silou. Dokonce, a to bylo minule, ani církev, ani krize s lidmi mi nemůže bránit přistupovat k Ježíši. Mám k němu totiž osobní přístup, nezávisle na nich. A možná pak si k ním lépe najdu cestu, tak jako apoštol Pavel na konci listu Timoteovi. Modlím se za to, aby tato série kázání povzbudila vaši víru, aby ji zakořenila v Bibli, tak abyste mohli směle přicházet i v době, kdy to budete nejvíc potřebovat a najít milost. A dneska tady ještě jedno téma. Jak směle přistupovat k Bohu, nebo co získám, když směle přistoupím k Bohu ve chvíli, kdy nevím, kdo jsem, odkud a kam vlastně jdu, nebo nevím, kým budu dnes odpoledne. Jak mi může Boží milost pomoci v období nejistoty. Dneska to nebude o Pavlovi, přeskočíme do Janova listu. Takže kdo máte Bible, tak si můžete najít první list Janův, 3. kapitolu, od 1. do 3. verše. První list Janův, od 3. kapitolu, od 1. do 3. verše. Kázání bude vycházet pouze z 2. verše, ale přečtu i ty 2 verše okolo, aby tam byl jasný kontext. Takže 1. list Janův 3:1 až 3. Jan začíná slovem pohleďte. Pohleďte. Jakoby ukazuje prstem k něčemu, čeho si ostatní nevšimnou. Proč by říkal pohleďte, kdyby všichni hleděli tímto směrem? Včera jsme byli v Mariánském údolí v Brně a s Lenkou a s mojí sestřičkou a se synovcem na procházce. A tak jsme pozorovali všechno možné, mimo jiné probouzející se přírodu. Najednou, jako kdyby by někdo mohl ukázat na větvičku a říct, koukej, tady je rozkvetlá větvička. A tak se ostatní shromáždí okolo a v detailu větvičky najdou objevují krásu celého jara. Pohleďte. Pojďme se dneska Janem nechat zaujmout. Pojďme sledovat ten jeho prst, kterým nám ukazuje někam. Takže pohleďte,
Na co? Pohleďte, jakou lásku nám Otec dal, abychom byli nazváni Božími dětmi. Také jimi jsme. Takže to, kam směřuje jeho prst, Janův prst, je podívejte se na Boží lásku, která se projevila v tom, že jste Boží děti. A pak Jan dodává, proto nás svět nezná, neboť nepoznal jeho. Jan tady odráží zkušenost Božích dětí, že v něčem jim svět nerozumí, v něčem nám svět nerozumí. A ten důvod, který tady vidí, je, protože Boží děti vidí Boha. A ten pohled na Boha je proměňuje. A potom, když stojí vedle těch, kteří nejsou Božími dětmi a s Bohem nepřichází do kontaktu a nedívají se na něj, tak jsou jiní. Proto nás svět nezná, neboť nepoznal jeho. A teďka ten hlavní verš, který se budeme zabývat. Milovaní, nyní jsme děti Boží a ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se zjeví, budeme mu podobni, protože ho uvidíme takového, jaký je. A každý, kdo v něm má tuto naději, očišťuje se tak, jako on je čistý. A představte si dnes sami sebe jako strom. Máte kořeny, které se zarývávají do chladné, vlhké země. Máte kmen, můžete si spočítat léta, aniž byste se řezali. A máte korunu, která právě v tomto předjaří tak nasazuje na list a na květ. Představte si sami sebe jako strom. A teď tři taková pozorování toho jednoho verše, toho druhého verše, třetí kapitoly. První pozorování, to nějaká zakořeněnost, jasná, jistá identita, kterou máme, spočívá v tom, že tady a teď, dneska, jak sedím, tak jsem milované Boží dítě. Kořen, jasná identita. Na druhou stranu, druhý bod, není jasná budoucnost, není jasné, kým budu. Ještě nevyšlo najevo, kam dorostu. Do jaké výšky se dostanou moje větve? A jakmile se moje větve dostávají výš a výš, tak je tam chladněji a víc tam fouká a je to nebezpečné. Aspoň tak se to může zdát malým větvičkám malého stromečku. A to třetí, to, co tady zatím není vidět. Protože je otázka, jestli k tomu vůbec dojdeme. Je naděje. Že přestože nevím, kým jednou budu, tak to bude dobré. To je naděje tohoto textu. Tak pojďme se podívat na ty jednotlivé části. Ta první tedy je ve větě milovaní nyní jsme Boží děti. Milovaní nyní jsme Boží děti. Nebo děti Boží. První část identity je statická, neměnná, pevná. Je to ten kořen, který nás drží v zemi. Slovem nyní je vtažena do naší přítomnosti. Tady a teďka. Právě když teďka sedíte, anebo stojíte a dotýkáte se nohama země a zadkem křesla a dýcháte vzduch a možná ve vás ještě doznívají tóny hudby, právě teď v tuto chvíli, tak jak si, se svými bolestmi, se svým žaludkem na vodě, který mám teďka já, tak právě teďka jsi milován. Právě teďka jsi milován a nejlépe je to vidět na tom, že jsi byl prohlášen Božím dítětem. Pojďme u toho chvíli zůstat. Pojďme dneska převalovat v ústech, možná ve své mysli. To, co nám tento text říká o nás samotných, milovaní. Agapetos. Človíčku, jsi milován. Jen se zaposlouchej do slov vyznání lásky. Jsi milován ne proto, co jsi všechno dokázal nebo nedokázal. Jsi milován, protože jsi. Byl jsi milován dřív, než jsi mohl udělat cokoliv dobrého či zlého. Jsi milovaný, protože máš v tuto chvíli milost tady být a sedět a slyšet tato oslovení. Milovaný, milovaný. Vyjadřuje ti Jan lásku? To on tě miluje? Ptáš se, jak je možné, že tě miluje někdo, kdo tě nezná, kdo žil před tisíci lety? Jan píše a oslovuje čtenáře, ale je to Boží láska. Je plný Boží lásky, která skrze Janova slova a teďka skrz moje slova, kterými vám já připomínám Boží slova, nebo kterými já vám připomínám Janova slova, je to Boží láska, která prochází, kterou přijímáš. A když se rozhlédnete okolo, podívejte se na toho, kdo sedí vedle vás zleva, zprava, když vpravo nikoho nemáte, tak znovu doleva. Ti, kdo sedí vedle vás a možná za vámi, a jsou také osloveni. Stejně jako ty. Je jim řečeno milovaný, milovaná. Ptáš se, jak se Boží láska projevila k tobě a k ním?
Jan odpovídá, no přece tím, že jsi byl prohlášen za Boží dítě. Jen se nad tím zamysli. Zase převaluj chvilku v hlavě, ve své mysli, ve svých ústech. Tento pojem, tuto identitu, kterou máš, jsi Boží dítě. Co to všechno znamená, jsi Boží dítě? Jsi Boží dítě, i když už jsi dospělý a starý. Máš v sobě něco dětského. Pán Bůh se na to dívá, má to rád, má rád tvoji dětskou část tvé duše. Jsi Boží dítě, i když máš své rodiče stále naživu a máš je rád. To, že je Bůh tvůj otec nebo Bůh tvůj rodič, vůbec neznamená, vůbec nesnižuje váhu tvých vlastních rodičů. Naopak jí dodává větší krásu a lesk, protože od nich neočekávám všechno. Jsi Boží dítě, i když už tví rodiče zemřeli, nebo někdo z tvých rodičů. Možná právě proto teďka oceňuješ Boha jako svého rodiče ještě víc. Jen se nad tím zamysli, jak Pán Bůh mohl různě ti projevit lásku. Třeba Bůh ti mohl svou lásku k tobě projevit tak, že ti dá dlouhý život a dost peněz, aby jsi ho mohl užívat. To by bylo zajisté příjemné, ale Bůh šel dál. Mohl ti projevit lásku tak, že ti dá duchovní vhled a dary a sílu sloužit druhým. To by bylo dobrodružné a smysluplné, ale Bůh šel dál. Mohl by svou lásku k tobě projevit tak, že ti odpustí hříchy a připraví ti místo v nebi. A to by samo o sobě bylo fascinující a lákavé a zasloužil by si za to Bůh věčnou chválu, ale on nezůstává jen u toho. Bůh svou lásku k tobě projevuje tak, že tě přijímá za své dítě. Se vším všudy. S nutnou výchovou a nutnými tresty, i s velkolepým dědictvím a s identitou, kterou teďka máš a o kterou se můžeš opírat. Už když tě stvořil, tak jsi byl samozřejmě jeho dítětem, tak jako všichni lidé, kteří kdy chodili na zemi. Apoštol Pavel takto argumentuje v Aténách, říká, všichni jsme Boží děti. Ale Jan tady mluví jinak. Jan neříká, že všichni jsou Boží děti. Dokonce o pár veršů dál říká, že jsou Boží děti a že jsou děti ďáblovi. A v Janově evangeliu v první kapitole čteme, těm pak, kteří ho přijali, tedy Krista, a věří v jeho jméno, tedy v jméno Ježíše Krista, dal moc stát se Božími dětmi. Ne všichni jsou Boží děti v tomto janovském slova smyslu, ale všem se Bůh nabízí jako adoptivní rodič. A ty máš moc ho přijmout anebo odmítnout. A tak se zkuste znovu ohlédnout, rozhlédnout na ty, kdo sedí vedle vás. I těm byla Bohem nabídnuto, já chci být tvůj adoptivní rodič. Podepíšu smlouvu, která se nedá zrušit, když někde budeš hřešit, když budeš úplně mimo. To je smlouva. Děti se nepřestávají být dětmi. Bůh chce být dobrovolně tvým rodičem. Je to jakýsi základní kořen, který nás drží. Bůh je můj otec, já jsem jeho dítě. Výzkumy ukazují, že děti, které pochází z hodně špatných prostředí, kde bylo hodně násilí a nebyly uspokojeny jejich potřeby, základní potřeby, jakého bezpečí, otevřené budoucnosti a lásky a tak dále, tak mají tendenci se vyvíjet špatně, budou z nich násilní lidé, málo kdy z nich budou zralí lidé. Ale pokud z nich zralí lidé budou, tak výzkumy zajímavé ukazují, že ty děti, které dokonce ze špatného prostředí se dokázaly stát zralými a krásnými lidmi, jsou ty, kteří prožili lásku. Od někoho jiného než od rodiče. A možná třeba trošku později v životě. Proto ten plastický mozek je tak fascinující. Že dokáže se přizpůsobit tomu prostředí, i když třeba tam bylo nějaké trauma na začátku. Naše vztahová identita je naprostý základ. Jsem milované Boží dítě. To je to hlavní, co o sobě můžeme říct. A čím jdu potom hlouběji tady v této identitě, tak tím můžu víc do výšky. A tak pojďme k tomu druhému. To je to, co se nám už tak úplně nelíbí. Nejasná identita budoucnosti, jakási rozvětvenost. Jan tady píše, takže jsme Boží děti, je to jasné, tady a teďka, jak tady sedíme. Ale, říká pozor, ono to není tak jednoduché, ještě se neukázalo,
co budeme. Naše identita není statická, není jenom teologicky daná, božím povoláním určená a vírou přijatá. V něčem je naše identita to, kým jsem, můžeme říct, dobrodružná, proměnlivá. Není jasné, kým budu. Vidíte to v tom? Není jasné, kým budete. To je normální stav. Vy nevíte, kým budete. Dneska jste, nejste těmi, kterými jste byli před 20 lety. Aspoň doufám, no to ani není možné. Prostě nejste těmi, kterými jste byli před 20 lety. Někteří z vás tady ani před 20 lety nebyli. Váš mozek je jiný, než byl před týdnem. Váš mozek je jiný v souvislosti s touto bohoslužbou. Je plastický a mění se. Tedy kořeny se drží, ale koruna roste do prostoru, kde ještě nebyla. A to je pro mnoho z nás trošku děsivé. Zkuste se zamyslet, kým budete za 10 let. Kým budu za 10 let? Vím to? Nebo to nevím? Předpokládám, že to nevíte. Možná, že doufáte, možná, že tušíte, možná, že nemáte naplánovaný plán, za kolik let si poprvé pojedete do Chorvatska na dovolenou, když si pořídíte auto a tak dále. Ale nevíte. Možná budete mít jinou identitu. Já se třeba do 10 let naučím řídit. To bylo zajímavé. Byl bych řidič. Zatím nejsem, většina z vás je. Nejsem. Možná budete někdo vdaný, anebo naopak rozvedený, osiřelý, anebo ovdovělý, nezaměstnaný, nebo milionář, povýšený, nemocný, nebo mocný, to je úplně jedno. Nevíte. Nevíte, kým budete. Je to trochu děsivé takhle vstupovat do neznáma, když nevím, kým budu. Manželský pár, který se rozvádí, má nejasnou budoucnost. Student, který si vybírá školu, má nejasnou budoucnost. Student před zakončením školy si vybírá zaměstnání a neví, kým bude. A žena, která vstupuje na mateřskou nebo se vrací z mateřské, a starší muž, který se dívá na výzvy důchodu. Budu někým jiným, ale kým budu? Ještě není jasné, kým budu. Ten příběh se ještě nedoodvíjel. Já nemůžu přeskočit stránky dopředu. A možná nikdy ani nepotřebuji tak velké vývojové krize. Dneska nás čeká členské shromáždění. Jsme vždycky před členským shromážděním takový nervózní, protože taková jako ta nezralá část mne, ta co jako neumí tak hezky povídat o věcech zralých, tak si říká, co když se na tebe všichni vrhnou a řeknou ti, že jsi úplnej debil, pardon. A nebo vám to řeknou jako jinak, ale tak jako, no, co když ti to takhle řeknou teďka všichni ti lidi. A tak se člověk tak jako bojí a bojí se proto, protože to je krize jeho identity. Jestli mi řeknete, že se vám tady nelíbí, tak já si řeknu, asi jsem špatný člověk, že někde sám v sobě. Jsou to věci, se kterými zápasíme. Nevíme, kým budeme. A je možné, že členské shromáždění mění to, kým budu. A je možné, že další věci, když mě někdo seřve, nebo když nezvládnu nějaký test ve škole, tak se mění moje identita a to nás trošku straší. Nevíme, kým budeme, to je normální stav. Vím, kým jsem Boží dítě, ale nevím, kým budu. Už tady chápete, proč když nemá člověk ten kořen, tak se ještě víc ztrácí. Protože když by potom se začala hroutit moje identita, kterou mám, a já vlastně nevěděl, kým budu za 5 let, a neměl ani jistotu v tom, že jsem teďka, tady a teď, milované Boží dítě, tak jsem jako strom, který když zavije vítr, tak spadne dolů. A tak se znovu rozhlédněte na ty, kdo sedí vedle vás. Podívejte se na ně. I oni netuší, kým budou. Neví, kým budou. Možná doufají, možná se těší na něco, možná mají nějaké přání, ale neví. Tak, tady tato část byla hodně o tom, co nevíme. A ten Jan to tam říká, nevíme, kým budeme. Ale přesto je tady naděje a k té se dostává úplně na konci. Spoustu toho nevíme, ale něco víme. A tím začíná ta další část. Víme však, to je důležité, víme však, že až se zjeví Pán Bůh, budeme mu podobni, protože ho uvidíme takového, jaký je. Já si říkáte, no to mi ale nepomůže, když já nevím, kým budu dneska odpoledne po členském shromáždění, kým budu za 5 let, kým budu vlastně v tom zaměstnání, já vlastně vůbec nevím, kým budu. To mi přece nepomůže. Budu mu podobný, budu podobný Ježíši. A tak tam stále zůstává to, že spoustu věcí nevíme. Ale Jan nám chce dodat naději, že,
že ano, spoustu věcí nevíme, ale něco, čeho se můžeme držet do budoucna, jakési naděje, to je to, co víme. Nadějný výsledek bude. Jan tě chce uklidnit navzdory tomu, že nevíš, kým jednou budeš. Něco víš. To první, víš, že to, kým budeš, bude dobré, protože budeš podobný Bohu. Naše identita, to, kdo jsme, je skryto v Bohu. Bude to dobré, protože mu budu podobný. Budu ho odrážet. K tomu jsem byl přece stvořen jako obraz, odraz Boží. A to druhé, jak se to stane? Jakým procesem se stanu podobný Bohu? Říká, protože ho uvidíš takového, jaký je. Až ho jednou uvidím, tak mi to promění. Možná ne najednou, ale rozhodně rychleji než tady na zemi. Byl jsi stvořen k jeho obrazu podle Boží předlohy. Na rozdíl od klasického obrazu a portrétu jsi proměnlivý. Proměňuješ sám sebe podle toho, na co se díváš, a proměňuješ svět okolo sebe. A na rozdíl od zrcadla jsi sám svůj. Nejsme zrcadlo, které jenom odráží to, jaký je Bůh. Ne, jsme sami sebou. Nejsme jenom odraznou plachou. Jsme jako hmoty, obdařené duší, která se mění podle toho, na co se dívá a čemu se vystavuje. A ve chvíli, kdy to potom jednou v plnosti udělám a uvidím Boha takového, jaký je, tak to bude ještě mnohem velkolepější, než jenom když Mojžíšovi zářila tvář. Budu celý úplně jiný. To, jak funguje náš mozek, je možná jenom malou ilustrací toho, jak jednou budeme proměněni tváří tvář Ježíši. No jo, ale co teď, když ještě Boha nevidím? Nezáří mi tvář. Ta poslední část nám ukazuje, co můžeme dělat v mezičase. Mezi těma dvěma póly. První tedy jsem Božím dítětem a to druhé mezi tím, mezi tím, než se ukáže Bůh a já budu proměněn do jeho podoby. Co v tom mezičase? Ten poslední verš, třetí verš třetí kapitoly prvního listu Janova říká, v podstatě se zaměřuje právě na to tady a teď, na to naše, mezi tím, že už jsem Boží dítě, ale zatím ještě nevím, kým jednou budu, tak tady a teď říká, každý, kdo v něm má tuto naději, očišťuje se tak, jako on je čistý. Jan tu ukazuje velmi konkrétní, velmi jednoduchý příklad. Podívej se na Ježíše, jaký je, a když se na něj díváš, tak ho kopíruješ. A budeš mu se k tomu přidat trošku své vůle, ale je to přece především jeho milost, že můžeš už tady a teďka v životě, když čteš příběhy o Ježíši, když se modlíš, když nad ním přemýšlíš a rozjímáš, a když se učíš žalmy naspaměť a texty a chválíš Pána Boha a chodíš na bohoslužbě a necháváš se neustále vystavovat situacím, ve kterých vidíš něco krásného. Třeba to může být ta malá větvička, ve které vidíte Boha a žasnete nad ním. Tak právě v těchto chvílích se nejenom někde vědomně, ale někde hlouběji proměňuješ k Božímu obrazu. Roste v tvém mozku něco, co ty ani nevíš, že se tam děje. Vzpomeň si právě na příběh Mojžíše, který se setkal s Bohem tady na zemi a tak mu zářila tvář, že ho musel nosit závoj. Někdy se mozek připodobňuje ke stromu. Říká se mozkový kmen. Vztah rozšiřuje. Ať jste kde jste v životě, chci vám zvěstovat, že máte moc stát se Božími dětmi a mnozí jste se jimi stali a potom se radujte a přemýšlejte o této své identitě. Objevujte její zákoutí a Boží krásu. Pokud nemůžete o sobě říct, ano, jsem Boží dítě, tak se modlete k Bohu jako k otci a řekněte mu, chci být tvé dítě, jestliže chcete. Toužím potom, aby se stal mým otcem, aby jsi mě adoptoval a nikdy mě už nepustil ze své nároče. Určitě mnozí z vás máte nejistotu ohledně své vlastní budoucnosti i budoucnosti své rodiny a dětí a sboru a společnosti. Nevíme, kým budeme. Ten text nám říká, to je v pořádku. To je normální. To je dobrodružství života. A přesto nás nenechává tak úplně bezprizorní, bez naděje.
Říká nám, že ve chvíli, když opakovaně a pravidelně a rituálně a nejenom povrchně, ale s prohlubující se tendencí se vystavujeme setkávání s Bohem a s jeho krásou a velikostí, tak jsme proměňováni k jeho obrazu. A jednou, až se zjeví, tak se dokončí proměna, která začala. Budeme nové stvoření. Budeš stále sám sebou. Zároveň budeš odrážet něco specifického z Boha a proměňovat svět okolo sebe. V jakoukoliv chvíli našeho života smíme směle přicházet ke svatému Bohu. Jako malé děti, jako lidé, kteří neví, jaká bude jejich budoucnost, jaká bude jejich identita tady na zemi. Ale víme to, že když se vystavujeme kontaktu s Bohem a hledíme na něj tváří tvář, tak jak to tady jenom na světě jde, tak jednou to, kým nakonec budeme, až se v nebi probudíme, tak bude velmi, velmi, velmi dobré.